Čau lidi, vítám vás na kanálu Shadow Marle a dneska tu pro vás máme připravené téma synchronicita. Co je vlastně synchronicita? Synchronicita je smysluplná shoda náhod s naším vnějším a vnitřním světem. Tento pojem do naší moderní psychologie zařadil Carl Gustav Jung. Carl Gustav Jung totiž tento pojem zařadil kvůli tomu, že se jednalo o události, které se nedaly vysvětlit běžným logickým rozumem. No a když jsme si tedy řekli, co je synchronicita v takovém tom běžném vnímání, tak vlastně jde o to, že synchronicita je něco, na čem vy třeba smýšlíte. Přemýšlíte o tom, zjevuje se vám to ve snech, často to vidíte, protože mozek má schopnost se zaměřovat na věci, na které třeba případně myslí. No a díky tomu se právě začnou dít synchronicity. Třeba například Carl Gustav Jung popisoval, že jeden jeho klient měl sny o zlatém skarabéovi a následně druhý den při jeho sezení do okna naletěl podobný brouk. Pro klienta to mělo velké povznesení, protože vlastně jeho to odměkčilo a začal věřit v něco vyššího, takové to vnitřní napojení sám na sebe, protože se děly i ty události okolo něj. No a teď si říkáte, když jsme vlastně na ty synchronicity nejvíce citliví. Na synchronicity jsme většinou nejvíce citliví při různých důležitých událostech, jako třeba ztráta někoho nebo ztráta nějaké důležité osoby, věci, případně když jsme zamilovaní, nebo také to může být i při jiných důležitých rozhodování. V tento moment jsme na to velmi vnímaví. Synchronicita nemusí být přímo vyloženě třeba brouk, ale může se jednat o barvy, písně, které se třeba v nich opakují neustále ty stejná slova, číslice. A díky tomu my potom následně dokážeme i spoustu věcí dekódovat a my jsme i díky tomu více na tyto jevy citlivější. V podstatě synchronicita by mělo být o tom, že jsme propojení sami se sebou a více vnímáme, vlastně jsme citlivější na ty jemnohmotné věci, které nám pak utváří ty synchronicity. Ve spiritualitě to je v podstatě o propojení s vyšším vesmírem a s vyšším já a jde v podstatě dokonalé harmonii. V duchovním světě se tomu říká flow, že je to na takové té vlně, kdy všecko dává jakoby smysl. Jo, ty symboly vás různě navádí k tomu, abyste se dostali k těm věcem, které jsou. Ale k tomu neříkám, že máte hledat synchronicitu ve všem. Absolutně vyhledávat. Synchronicita za nás nemá dělat důležitá rozhodování. Synchronicita nám má ukázat, jakoby pomoci nám najít ten směr, kudy chceme jít a jakoby pomoct nás navést na tu cestu, která je pro nás, nebo to naše vyšší a tu duchovní cestu ta nejlepší. Jo, ale nemá za nás dělat striktně rozhodnutí, jo, to je vyložené na nás. Ta synchronicita je taková jako pomocná berlička, protože synchronicita má hluboký osobní význam pro každého z nás. A ona navíc tím, jak ještě vidíte třeba ty různé symboly nebo ty čísla, tak je často emotivně podkreslená. Takže tím pádem my to o to víc vnímáme a o to více to prožíváme. To, co pro někoho může být silná synchronicita, tak pro někoho to může být úplně něco všedního. Jo, takže to znamená, že pro každého z nás to je něco specifického. Synchronicita není přímo příčina, ale je to spíše o jejím významu a o tom navedení na nás. V podstatě má i vliv, je propojená s kvantováním, jestli to někomu něco říká, tak vlastně je to propojené s kvantovou fyzikou, kdy na bázi všech těch malinkých mikročástic dokážete ovlivnit velké celky. Proto spousta lidí i třeba v dnešní době, když medituje, může i kvantovat a přetvářet budoucí realitu. Mozek má velkou potřebu ve všem hledat smysl a různé vzorce. A díky tomu, když mu to je velmi sympatické nebo mu to přijde podobné, tak se to podobá více našemu vnitřnímu prožívání a díky tomu my si to následně více pamatujeme. Doufám, že jsme vám trošku osvětlili, co je to synchronicita. Pro dnešní video to bude vše. Budeme rádi za jakýkoliv like, sdílení, koment a případný odběr. Nezapomeňte zapnout zvoneček, aby vám naše další video neuniklo. Nezapomeňte se podívat na webovou stránku akvarijnírybička.cz. Odkaz najdete dole v popisku videa. Také se nezapomeňte podívat na facebookový a instagramový profil knížky Generace tajemství sídla lovců a jejího druhého dílu Střípky ztracené minulosti. Pro dnešní video se s vámi loučím já, Segra za kamerou a máme vás tady v hrudní kosti.